get fucking drunk. Takže čau, já vás vítám na našem rádiu, hrát to video ze hry nějaké a hra nějaká je, nějaká ta z těchhlech, vy můžete napsat do komentářů, kterou z těch her chcete, abych nejvíc hrál. Já si v dnešním videu zahraju jedno kol pět. Počkáme, až nám to naběhne, už nám to nabíhá. Dáme si pouze jedno kolo, v každém videu bude jedno kolo, to video bude čím dál tím delší. Jdeme na to, už mám čtvrtý level. Máme novou olivu. Hej, dostali jsme zákazníci oliva, dostali jsme olivy, tak to je pěkný. Poslední dobu se nějak nevěnuju vlogovacímu kanálu, ale to je tím, že mám data. 8 oli. Tak jo, mám pěkný recept. Tak sweep. Hop. Sweepne mi na jedničku. Jenom si pro našeho zákazníka. Super. Ten zákazník bych si přál 6 zub. Raz, dva, tři. Sweep. Tak jo. Žádní zákazníci, pici se nám pečou. Žádní zákazníci, pici se pečou. Zákazníku, pane, co byste si přál? Stihnem to udělat, jo, stihnem. Rychle. 1, 2, 3, 4. A 8 bod celém. Veslaní na Ergot. Jo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slidnem to a rychle. Tak teď to musíme ukrájet. Jednička. Uj, tak to je hodně vypečený. Tak už za chvilku bude. Tak teď máme čas. Tak. Tak já se taky krájím pizzu, tak mimochodem takhle. Povedlo se. Super, teď máme na tady že dvojku, to stíhnem. Trošku jsem jí to našípnil, to je fůj. To jí nebude vadit, bude mít nějakých 80%. O! Oh, ona nám dala 98, kdyby jsme si dali záležet, tak nám dá 100. To by pak bylo sranda. Alan Walker, to si necháme na potom. Nejdřív přijmem Alana. Tady Tima, Tom. Nevím, jak dlouho nahráváme. Ale teď jdeme nastrouhat. Co to jmenu? Já jsem víc udělat pizu. Bude mít 100%, teď se nám to povedlo. Já jsem to říkal, no. Když jsme si dali záležet na tom buildování, to je ten jeden salám, který jsme dali trošku šikmo. Takže už ty Skalon Walker, Raz, dva, tři. Teď si dáme tady salámek. Raz, dva, tři. Slidnem to. A five. Ježišmarja ruda. Jenomže to dáme paní Rudá postupně, takže... Pětka by byla, ne? Ne. Paní Miláme to dáme postupně. Raz, dva, tři, čtyři. To se mi nahoře po celý. Raz, dva, tři, čtyři. Tak slidnem to a teď si jdem udat paní Milou, tak jo, tak co paní odlivy. A raz, dva, tři,
Raz, dva, tři. Tak, o šest tady, jo. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Slidnem to a hop. Žádný zákazník. Hop. To je první zákazník, to je Alan Walker, tuším. Bude mít to za šmykání, dávajte pozor. Já bych to odhaloval tak na 90, no. Na 90 čekanost, jinak z toho, no. Jsem si to myslel, no ta čekanost nás honí, no. Teď bude pětka, ano, Alan Walker. O, tam má vypečené šmykání. Já už bych to tady přehlíd. Tenhle za chvilku bude vystupovat. Ne, pětka to je. Akorát vystupoval. A pětku šoupnem se. 88 za buildování. Jo, on šel po celém vlastně. Nemohli nás nic dělat, ale. U to má hodně vypečený krájení. Uda to bude mít hodně špatně, to skrájení. Tak mají tak 60. No, no, jsem to říkal, no. Jsem cooking expert, no. Máme zavřeno. Točím, babi, nech mě chvilku! Nechoď sem, já točím! Tak jo. Jo, ticho! Ticho! 6 týden už nebudeme, pak to vypneme hned. Jsem jenom chtěl vědět, co dostaneme, tak. Ne, e-reporter v žádném případě. Tak. Ukončíme to, pardon, za to dohadování s babičkou. Já vám děkuji za zhlédnutí, loučím se s váma, děkuji vám. A čau. Everybody fucking jump!